Od dneška jsem součástí sítě EA Creator Network a jsem za to moc vděčná. Ani nevíte, jak já se na tohle těšila zase si to znova zahrát, natočit spíš, a to jsem tam teďka hraju. Ale máme tady nový dodatek do Simíku a konečně mi vyšla ta spolupráce, takže jsem ráda, takže Simíky jdeme zase hrát. Ohledně toho, že tam je strašně velký update nebo dodatek, respektive, a je to nájemní bydlení. Vím, že už je to nějakou dobu venku pár dnů, respektive 7, teda 3 dny, 7. to vyšlo, 3 dny to je venku. A já jsem si to dneska stáhla, teda trošku jsem s tím měla problémy, že jsem najednou se mi zasekl prostě EA a najednou. Ono se mi to nestahuje. Naštěstí se to stáhlo a jsem strašně ráda za to. Ale takhle na začátek tady máme tabulku, kde si můžete přečíst, co je novýho. Já jsem si to teďka podrobně četla, protože to je, myslím si, že dost velký závažný dodatek, který je možná dobrý si prozkoumat pořádně, ne, že by to bylo něco jiného oproti, já nevím, co jsme měli teďka napsat něco velkého ohledně farmaření nebo takhle, ale myslím si, že to je fakt hodně velký. Kdo nevíte, já strašně ráda stavím. A musí se nechat. Že se na to těším. Dneska si teda vytvoříme novou rodinu, protože ta minula už mě nebavila. Sice ji tady mám furt danou, ale už mě fakt nebavila. Potřebuju něco novýho. Ono je tady i nový město. Skvělý. Máme tady teda nový město, vidíte to, nemám všechny dodatky, jo. Kdo to nevíte, tak nemám všechny dodatky, vždycky si pořizuji jenom to, co by mě strašně zajímalo. Já si jdu rovnou tohleto přečíst a rovnou si řekneme, co dál k tomu. Jasný, takže jak se stát majitelem objektu či stát nájemníkem? Kdo nevíte, tohle teda dotek ohledně toho, že tam máme byty, nějaký komplex, kde vlastně bydlí více lidí. Trošku mi to jako řekla bych, že bych to přirovnala trošku k tomu městu, co už tam máme, a vlastně máme na jednom patře více jako lidí, který tam jako bydlí s náma v podstatě, ale není to takový, jo. Tohle si myslím si, že bude víc takový, více jako sociální, víc, jakože se ty lidi asi víc seznámí a tak. Já doufám, že se vám to hlavně bude líbit, protože pokud ne, tak jsem háje, protože musíte vám prostě hodit like, jo. Jednoduše, hoďte tam like, abych viděla, že se vám to líbí, protože mě vždycky pak mrzí, že jako už to moc jako třeba nejede, což jako chápu, ne všechny to baví, ale hlavně ty, co to baví, Simíci, tak hoďte tam like a napište tam úplně emoji, úplně jo, těšila jsem se na nový video. Takže jak se stát nájemníkem, protože já chci říct bydlet někde a pak samozřejmě se dopracujeme někam. To město je moc hezký, vidím tady, že tady máme tady dva komplexy, ne, tady bydlí jenom jedna rodina. A tady nájem, jasný, tady jsou tři lidi, pak máme, ne, to je jedna, klasika, jeden barák, a tady máme dva byty, jasný park, to nás nezajímá, a nějaký bar, a my tady můžeme tři stavby stavět. OK, zase tak velký to není, což je jakoby fajn, ale zároveň aspoň tam něco teda je. Sakra, co je to za jméno? Vanessa, tam, proč je tam to H? Vanessa to není, tam je to H navíc, dobrý. Jdeme na to, protože samozřejmě já si to vybrat pozemku, že jsem vyhledání pozemku, blablabla. Jasný, další tip. Ježíš, to já všechno budu číst. Samozřejmě v Simíkách jsou tady i nové typy, to vám taky pak ukážu, ale to až budeme ve hře. OK, je mi jasný, prostě někam to dát, chápu. Ale myslím, že musíme hlavně někoho vytvořit. A jako říkám si, já vždycky vytvářím ženský, ne, pokud se nemýlím. Jako udělám jenom jedno Simíka, protože dva budou hodně velký záhul. A říkám si, jako ta ženská, co si budem, je to i v realitě, tak i v Simíkách bych řekla, že ta ženská má více na výběr, co se týče jako oblečení, doplňků, a u toho chlapa to je, nějaký. Takže sorry kluci, zůstaneme u té holky. A trošku bych jako dala klidně do netradiční dívky, celkem tato vypadá celkem zajímavě, musí se nechat teda až na ten horní red, ale to změníme. Ne, co naposledy jsem tady měla, tohle myslím si, že by mělo být pohlaví stejný, maximálně to, jaká je naše orientace, tak se tady trošku změnilo, nebo je tady nový, nebo ne. Já bych řekla, že to je takový nějaký, jo. Ale chápu, pro některý lidi to bylo celkem důležitý. A koukám tady na to, že se nám možná vytvořila nový aspirace velký. Vybíravá obyvatelka, což je celkem zajímavý. Pak tady máme nekalost, což je hledačka tajemství. OK, to je zajímavý. Pak tady máme zřídlo Toma, cože? Takže nám tohle město ještě nabídne něco jiného, krom těch bytů, OK. Velice zajímavé. A pak pětihvězdičková paní bytná. Já bych řekla, že možná bych šla do tohleto, že začneme úplně od nuly a vypracujeme se na tu skvělou paní pronajímatelku.
Tady mi přijde, že nic nepředvedli, což je limánství. Sakra, tohle možná je nový, ale toho jsem si nevšimla, anebo už to, no nevím, nejsem si jistá. Já zůstanu taky ty klasický, jo, že jsme jako ambiciozní, budeme veselí třeba a budeme společenský. Ne, společenský ne, budeme dobračka. Vletlost, tohle je nový. Že by jsme byli vlezlí. Tím pádem ambiciozní dávám pryč, věrná zvlášť jedrost. To možná by asi ke mně nesadlo, pokud chceme být, to je jedno. Ještě vymyslet něco. Jo, budeme štědrý, to je něco novýho, jméno vymyslíme až pak, nejdřív musíme dělat tady postavu. Namákaný zrovna nechceme být, to si chceme jako vymakat sami. Řekla bych, že postava v celku dobrý, asi začneme tou hlavou, to je asi nejvíc takový jako důležitý. Říkám hlavou, důležitý a ty rty se mi fakt jako, se já teďka jsem jí zmenšila hlavu, sakra. Ty rty se mi jako fakt... Dobře, změníme jí celou pusu. Jo, pusu jsme jí změnili, ještě ten nos jí změníme, že jo? Já vždycky potřebuju prostě všechno většinou změnit, není to prostě vončo. Tady oči bych jí asi jako v celku nechala, jenom jí možná roztáhneme víčko nahoru, ať ty oči trošku vidíme, že jo? Ať to nemá tak Já mám strašně ráda velký oči a hezký a prostě obecně jako i v realitě i to, jo. Ježiš, ne, obočí necháme hnědý. Očí trošku změníme, většinou dávám takový ty netypický. Samozřejmě nějaké doplňky bychom tam mohli, hlavně nesmím zapomenout na nechty, protože ty tam přidali a minula jsem se s tím strašně tady trápila. A naštěstí jste mi poradili, takže jsem ráda, že si to, doufám, že si to pamatuju, takže uvidíme. Ok, vlasy jsem jí rozhodně vybrala, myslím si, že vyčesaný vlasy, zkoušela jsem mít dlouhojí vlasy a takhle jí moc neslušilo, ty vyčesaný fakt slušej strašně. Musí se nechat, že je taková jako roztomila. Jdem na oblečení, udělám nějakou rychlovku, možná to s váma nebudu tak plácat, protože nás hlavně zajímají ty byty. Opět je strašně těžký vymyslet nějaký jméno, je to hrozný. Dáme jméno Charlie, příjmení absolutně nevím, sice jo, Charlie je většinou asi pro kluka, ale to Charlie pro holku se mi vcelku i líbí a bílo absolutně, bílo. Příjmení vůbec nevím, takže možná dám bílá. Nebudem se nad tím vůbec plahočit, protože si myslím si, že je to úplně jedno. Sákočku si vytvářet teďka nebudeme kvůli tomu, že ještě bychom si to adoptovali třeba. Řekla bych, že naše slečna bílá, Charlie se nám celku povedla a jdeme si vybrat nějaké bydlení. Doufám, že nějaký teda bude dostupné. Buď tady, kde je, jsou tři lidi. Vypadá to, že jsou tyhle, ty, co tam teďka bydlejí, takže jsou si jako z jedné rodiny, protože mají dost podobné příjmení. Já bych možná šla sem, kvůli tomu, že to je menší. Tohle 30 na 20, já si myslím, že těch 20 na 20 by nám mohlo stačit. Jsme v přízemí, 65 simlenů za den, vybavení za 8 tisíc, to je jako fakt hodně malinký, tak to je teda nic moc, jako těším se, až si to budu já předělávat. Škoda, že se tam nedá trošku víc, jakože to dělat. Za 65 dolarů za den, vybavení za skoro 16 tisíc, což je velkem výzva jednotky. Plíseň strašidelný, no tak to ne, počkat, co je tady? Skvělá půda, osvěžující vádek, jako pardon, nechci tam, nebo chci tam plíseň. Jako, myslím si, že by to možná bylo jako celkem zajímavý, tohle je jedna jedna, to nechci. Dobrý, tak jdem do plísňáku. Začínám se trošku bát, kam jsme se to sakra nastěhovali. Wow, hezký, strašně moc, to zní dobře, je tady, aby vám pomohla, jasný, klidně mi pomáhají. Celkem zajímavý schránky a my se jdem teda podívat tady na svůj byt, dalo by se říct, a s tím máme pravou půlku, levou, nemáme teda divný, takový to jakože, tam vidíte, jo jinak, nově je tohleto, jsou tady objevitelské úkoly a to křížku, protože to je úplně jako nic moc a vždycky vám to tam vyskočí dvakrát a úplně mi to jako štve. Nevím, kdo hrajete Simici, jestli vám to dělá taky, nechci, šišmera, to mě fakt nezajímá, nemám to ráda, fakt nemám. Otravuje mě to, o můj bože, ne, už dělat to nebudu. Rozhodně tady předěláme pokoje, ráda předělávám byty obecně, takže rozhodně si tady budeme předělávat. Koukám na to, že máme teda krásnou terasu, takovou dlouhou, rozhodně tam dáme pak nějaký křesílka. Většinou teďka hodně často se jakože hraju v tomhletom modu, že vidím i ty stěny. Zatím to necháme, rozhodně to budu předělávat, i když počkat, zkusíme to, dobře. Ne, předtím to vypadalo líp, ale teďka aspoň vidím, kde co všechno je, počkat, takže když vejdeme, tady je koupelna malá, zajímavý, prosím, dohájit, co to je za záchod, to budeme rozhodně měnit,
Nechápu, proč přidali tyhle záchody. Dobře, chápu, že v některých zemích to je, nebo i v kulturách a tak, ale tady to fakt nepotřebuju mít. Dobrý. Kuchyňka je velice roztomilá, budíš gaučík, obývák obecně taky, zajímavý radiátor, dětský pokoj rozhodně nechcem, tam bude asi něco jako pracovna, nebo zvětšíme jí tu ložnici. A ložnice dostačující. Dozadu máme i teda nějakou, jakoby dalo by se říct, zahrádku mečí, kde můžeme něco dělat a sakra tohle je co? Umístit ovoce, umístit vonou tyčinku. Ok, takový malý oltář, dobře, přijde mi to do takové čínské kultury, nebo japonský, nebo chápeme se, jak tady prostě, no, dobře. Nebudem nad tím přemýšlet. Upřímně rozhodně pojedeme podle tohohle toho, protože nevím, co to obnáší a je to něco novýho. Mít nájemníka v jednom bytě, skvělý, to budeme stavět do budoucna, vyřešit údržbrskou událost a provést inspekci. To celkem zní dost zajímavě. Cool. Tím pádem nejdřív na to musíme vydělat. Tady nahoře teda máme ještě pak větší byt. Oh, tak ten je fakt hezký. Až jednou bychom se stěhovali, tak bydlíme takhle nahoře. Sice se mi mohla vystěhovat, ale to bych byla celkem, no, svině. Takže to dělat nebudeme. Koukneme na to, jestli tady jsou vůbec i nějaký práce, protože to jsem moc jako nezjišťovala. Práce je tady nová, je to spíš jako brigáda, bych řekla, udržbářka. To zní celkem zajímavě. Buď to můžeme teda dát od 6 do 10, nebo od 4 do... Teda od 4, od 2 do 6. Jenom 22, dobře, za hodinu a pracujeme od pondělí do soboty. Rozhodně jdeme do tohleto od 6 do 10. Je to aspoň něco novýho, že jo? Celkem ty práce by tam mohly jako dát něco jiného. Má se do toho Siminka jasný. Chceme zalít zahradní rostliny, dosáhnout třetí úrovni dovolnosti kutilství a druhý úrovni v zahradničení. Zajímavý. Udržbář se očividně bude starat i o kytky, takže musíme koupit nějaký kytky. Sakra. Jenom česnek koupíme. A zatím začneme jenom česnekem, jo. To je takový nenáročný, bych řekla. A nechci tady zrovna jako zablejt celou tu zahradu kytkama, když už tak to nastěhujeme domů. Jdeme to předělat, já to rychle předělám a uvidíme, co z toho vznikne. Já jsem asi hrozná, jo, vždycky, ale já prostě fakt musím předělávat různý místnosti. Je tady spoustu nových věcí, tyjo, i klimatizace jednotka, nástěnná klimatizace, elektronické skříň, jasný, spíš jako do těch dekorací, jasný, hustý, jakože fakt cool, musí se nechat fakt cool. Dám si teda tady, ok, máme tady teda přivítat si nějaký sousedy, pozvat sousedy dovnitř. Sice jsem to už předělala, ale to nevadí, jasný, pojďte taky dovnitř, pak samozřejmě se vloupat se. No, tak to je dobrý, bože můj, tyhle ty jsou asi, podle mě ty tady asi nebydlej, nebo já nevím, kdo tam bydlí teďka upřímně. Čpovat si Mika Tchy, zajímavý jméno. A ještě jsem, já jsem pak vytáhla ten dalekohled. Oblezlosti, to si rozhodně přečteme. Jasný, prostě rychlý drby chceme. Sdílet vlídná slova. Celkem si myslím si, že jsme vybrali dost zajímavou... zajímavou prostě tu vlastnost, že špehujeme a zároveň jsme strašně vlídní k ostatním dát nevyžádanou radost. Ježiš, ty mě fakt nebudu mít rádi. Už si jako o ní povídáš? O, já jí chci pomoct, to je tak sladký. Buď to z ní vypáčím. Ale pravda o tom se taky musíme víc vlastně dozvědět, co se tady děje v tom městě a tak. Čas na pravdu, vůbec nevím, co to znamená to tomarangu, nebo prostě to. Já, máme tady nějakého teda očividně nějakého lupiče, který se hodně často kradl do různých domů. Ježíš Maria, vážně, její kočka. Ok, celkem zajímavý. Jako říkám si, že bych se možná spíš podívala po tom městě, než tady vlastně přemítat nad nájmem. A pak tam máme změnit ukazatel volného bydlení. Dobře. To budeš jako jenom takhle jako nad tím důmat a když dám to změnit ukazovatel. Nevím, asi jako, že jsem to teda jako už vzala, já myslím, že už tady bydlím jako. A ne, že teprve jako. Uvítací výbor, já si myslím, že to by možná mohlo stačit a nejradši bych se teda šla podívat po okolím. Moc hezký lampy, tady máme krásnou fontánu, moc hezká. Šla bych spíš do toho města, aby jsme viděli to město a tak a uvidíme, co tam je taky novýho. Můžeme jít teda buď do parku, anebo do baru. Jdeme do baru.
Rozhodně zase nevím, jak to bude dlouho. Oh, tady je nová věřka. Oh, vlez do věřek bez plavek. Budeme takový ty sousedi, co nemají zábrany, bych řekla. Sakra, cenzura, nevadím. Oh, říkám mu nějaký nápad, ok, budíš. Tady je prostě bar, my se s tím můžeme taky povídat. Teda ještě vlastně nemají. Představení Tomaraní. Hustý, počka, co to je? To neudělá. To si jako představíš nějakým tajným... Já, tak... Dobře. A co to vlastně znamená? Já to chci vědět víc. On si se mnou chce povídat. Mozická výřeka, tu si pak taky dám. Tady můžeme teda zpívat. Zase tyhle ty záchody, o můj bože, ne. Teď mi přijde, že tady jako nic moc není zajímavý. Jdem se podívat do parku. O, tak ty kytky jsou boží, tak to je moc hezký. Upřímně zatím nevím, co si mám o tohleto dodatku jako vymyslet. Jsme teprve na začátku a já to stále zkoumám. Samozřejmě, když budete mít nějaký, už máte, já nevím, věřím tomu, že už to někdo točil, že už jste to někde viděli. Takže já spíš budu potřebovat trošku pomoc, co je tady tak zajímavého nebo tak. Nebo jestli rovnou mám jít stavět nějaký ten komplex, aby jsme teda pronajímali ty byty, protože si myslím, že jako zatím, bo nic vlastně o tom nevím, zatím mi nepřijde, že by ten dodatek dával to, co já bych očekávala. Měla jsem asi jako až moc velké očekávání, ale třeba se to změní. Tady jako v parku nic není. Tady v parku nic není. Já bych třeba chtěla bydlet tady, tady je to tak hezký, proč tady lidi nemůžou bydlet tady? Jsou prostě jenom komplexy, že tam prostě taková hezká dekorace. Jo, pravda, tohle je nový, že my tady můžeme vlastně, pojď sem. Nemůžem. To je sice mozecký stánek, no a jak, já bych tam chtěla taky nakupovat. Tady můžem nakupovat, vážně jediný stánek z 10 nakupovat. Třeba tam nakoupíme něco zajímavého konečně. Brambora, cesta do nikam. Nevím, co to je, ale koupím to, koupím tady cibuli a brambory. Nádoba na kuličky. Dobrý, proč chci nějakou nádobu na kuličky? Sulanské víření. Co je zase tohle? Dekorace. No to ne, to mě jako ne... Zahradní košík. Jo, to si koupíme, sice nevím, k čemu mi to bude, ale koupíme to. Jsou tady teďka i pouliční, dobrý. Já jsem čekala, že to bude jídlo, já se potřebuji najíst. Tady máme jídlo. Objednat jídlo. Česnekové nudle, smažené tofu, barmská polevka z pyrohy. Dáme si nějakou tu polivku s pyrohama. Máme hlad, chci se najíst. A je zima, chudák. Tak se taky vůbec, ne? Jseš taky blbka? Očividně jíme, ale vypadá to moc hezky. Jakože moc hezky to vypadá, ok. Tak se hezky najes, pak potřebuješ spát, no dobrý, to zatím jako nebudeme řešit. Ještě nějaký stánky tady jsou, já chci ještě do nějakého stánku. To bylo málo, chtěla jsem víc, není třeba na druhé straně stánky. A tady jsou stánky. Tady máme. Objednat nápoj či jídlo. Objednáme jídlo, chcem toho ochutnat co nejvíc. Dobře, objednáme si. Vidím. Hajský lidový čaj s mlékem. Dobře, to čistím. Cukrové třtiny, jo, to ochutnáme. Takový zarostlý týpek tam zrovna vaří. To ale vypadá to jako moc hezky. Ale zatím nevím, co dál. Ještě nějaký, ještě chci jíst, ne, tady není. To je jako všechno. Voda, super, to nás nezajímá. Můžeme si tady dřepnout, to nás taky jako nezajímá. Sakra, kam mi zmizela. Jo, tady si sedla. Uděláme si nový kámošky. To je celkem hezká holka. Představíme se. Počkat. Vyzvídat tajemství. Vážně. Měla by se nejdřív v to, ne? Jako představit. Sdílet vlídná slova. Musíme udělat první hezký dojem. Věnovat empatii. Zatím je znuděná, jako fakt. O, zjistili jsme tajemství. Trable s ovocným koláčem. Trable s ovocným koláčem. Co to je sakra za tajemství? Já chci nějaký lepší. Lepší tajemství, jak ty drby. Musí se nechat, že tady jsou strašně moc hezký, jako ženský. Že jako už dlouho se neviděla takhle hezký simínky, jako že by vytvořili. Fakt všechny tři jsou něčím zajímavý, hezký a neříkáte si, WTF, co to je. Čas na pravdu. Mám nejradši bousatý záliv. Co znamená bousatý záliv? Dobře, to je ujetý, to co mi řekla. Je pádem, když já budu chtít teda vyzvírat nějaký tajemství, tak si musím vždycky číst o tom. Sakra, to asi přečtu to hodně extrémně. Absolutně nevím, jak dlouhý bude tohleto videjko, ale říkám si jako, jí to strašně baví vyzvídat, jo, což jsem strašně ráda. Potřebuju ale jít chrápat, takže jdeme domů. Celko bych i ráda viděla, jak vypadá náš pronajímatel, protože ten tam jako zatím bych čekala, že nás jako uvítá, že jo, ono nic. Převrátili domů. Dáme se vloupat se. Co myslíte, co to udělá? Jako nejraději se vtřu... Já se fakt jdu vloupat, jako fakt, počkat, ale teďka mě zajímá, jako to mě nesmí vidět, nebo...
To mám pak dělat. Oh, já jsem si spletla dveře. Tak to je pěkně. No proč tady mají nějaký prase? Co to je? Co jim ukradneme? Mají celkem hezký barový židličky. To je nějaká urna nebo co to je? Prohlédnout si. Počkáte, já jsem se jako vloupa... Co? Já můžu si jenom prohlížet ty věci. Tak to je naprtné. Takže já se vloupu jako do baráku a nemůžu tam, jo. Tak co to je? A ukáže se mi, takže já můžu jenom takhle čumět, co tam mají. Tak to je celkem hnusný. Takže já bych chtěla jako... Víc? Bohužel to nejde, dobrý, no. Tak jdeme domů. Počkej, kam jsi šla? Jo, někam jsi... Jdeme domů, sorry. Ne, nejdem zamykat. Už, vloupačka. K čemu přestat s vloupáním a jdu? Nic jsem tam stejně nemohla nic dělat. Zbytečný vloupání. Chudáka, já tady mám vyčerpaný, jo. Nevadí. Jdeme jí nechat spát. Já si myslím, že tady bych to mohla ukončit. Zatím máme první dojmy z tohle dodatku. Zatím jsou takový nějaký 50/50. Zatím nevím přesně. Možná to bude tím, že se do toho musím trošku víc ponořit. Takže to přesně udělám. Já doufám, že se vám to líbilo. My se uvidíme snad teda u pokračování. Teda já doufám, že jo. A uvidíme se teda příště. Mějte se krásně a čus.